ráno stává, tak už nestíhá. O věci zakopává, včera byla veselá. S chutí na cigaretu nejdřív posnídá. Drby na internetu pak jen utíká. Když se s ním baví, tak jen o práci, že jí to baví, ale že nestíhá. Když se s ním líbá, tak jen na rozloučenou. Vypili láhev vína, ruka byla na kolenou. Utíkej, holka, utíkej. Každý krok se počítá a venku zase prší. Plánuje dovolenou a venku zase prší. Tam, kde slunce svítí a venku zase prší. Utíkej! Bojíš se? Bojíš se? A řekni mi jednu věc. Tancoval jsi někdy v Měsíčním světu s ďáblem? Ne. Tak tancuj! A utíkej! Bojíš se? Jo! Utíkej! Bojíš se tmy? Tak se budeš bát! Boj se!